Konečně přichází ta chvíle. Vybíráme ty nejlepší telefony a dneska si ukážeme ty skutečně nejlepší. V dnešním výběru nás totiž nebude omezovat cena. Takže pokud je vám jedno, kolik za telefon zaplatíte a prostě chcete to nejlepší, zbystřete. Ačkoliv není iPhone 14 Pro nejdražším letošním iPhonem, představuje podle nás nejlepší volbu pro většinu uživatelů, neboť si zachovává relativně kompaktní rozměry a přitom nabízí to nejlepší oteplu. Hlavní mezigenerační změnou je samozřejmě průstřel Dynamic Island. Kromě toho, že jsou v něm umístěny senzory pro Face ID, skrze něj Apple také zobrazuje nejrůznější druhy notifikací. S průstřelem se pojí 120 Hz LTPO OLED display, který má sympatickou úhlopříčku 6,1 palce a maximální jas až neuvěřitelných 2000 nitů. Velkou novinkou je pro Apple rovněž Always On, jehož zpracování je podstatně jiné oproti tomu, na co jsme zvyklí v telefonech s Androidem. Svítí totiž v podstatě celá obrazovka, a to třeba i v oblasti Dynamic Islandu, který je tak zvýrazněn. Velkou změnou prošla i fotovýbava. Hlavní snímač má nově 48 megapixelů a skládá 4 pixely do jednoho superpixelu kvůli lepším výsledkům. Na budoucí zákazníky navíc čeká mezigeneračně opět o něco výkonnější procesor. Skvělá haptická odezva, špičkové repráky i detekce autonehod. Samsung bude mít v dnešním díle hned dva telefony, přičemž nejprve se podíváme na zástupce tradičních dotykových telefonů v podobě Galaxy S22 Ultra. Ten ohromí 6,8-palcovým Super AMOLED displejem se 120 Hz a podporou funkce Always On. Počítat můžete se slušnou výdrží i průměrně rychlým nabíjením o 45 W. Samozřejmostí je bezdrátové nabíjení nebo staré práky. Samsung klade důraz i na sestavu foťáků, ze které vyčnívá nejen teleobjektiv s trojnásobným zoomem, ale taky periskopový objektiv s desetinásobným bezstrátovým přiblížením. Samozřejmostí je výkonný procesor Exynos 2200 a 12 gigová ramka. Na rozdíl od Apple je zde menší paměť. Vrcholem je půl terabajtu, avšak i to by mělo stačit většině náročných uživatelů. Partnerem videa je mobil pohotovo se svojí revoluční službou, v rámci které si nový iPhone, Samsung nebo Xiaomi můžete pořídit klidně jen za 100 korun měsíčně. Více se rozvíte na mp.cz lomeno revoluce. Vlajkový model společnosti Vivo s označením X80 Pro nás v redakčním testu zaujal především novou generací ultrazvukové čtečky otisků prstů umístěné v displeji, která je 11x větší než ta předešla a rovněž zásadně rychlejší. Samotný panel o úhlopříčce 6,78 palců osilní maximálním rozlišením VQHD+, i technologií LTPO umožňující plynule měnit obnovovací frekvenci v rozsahu 1 až 120 Hz. Novinka má certifikaci IP68 a povedený design, který potrhuje výrazný fotomodul s logem společnosti Zeiss. Uvnitř něj najdeme 50 megapixelový hlavní snímač s laserovým ostřením, ale také pětinásobný teleobjektiv, ultraširokouhlý objektiv s automatickým ostřením i dodatečný dvojnásobný 48 megapixelový teleobjektiv. Spolu s výpočetní silou použitého procesoru Snapdragonu 8 generace 1 zvládne natáčet i 8K video ve 30 fps. Z hlediska nabíjení je k dispozici 80W drátové, ale i 50W bezdrátové či reverzní bezdrátové doplňování energie. Rychlost nabíjení dodávaným adaptérem z 0 na 100% je solidních 40 minut. Jedná se tedy o opravdu rychle se nabíjející telefon. Na ty nejrychlejší na trhu však zase nestačí. Mate 50 Pro je podle nás v současnosti jedním z nejhezčích telefonů na trhu. Kromě decentně zaoblených boků či kovového rámečku, totiž na zádech sídlí stylový fotomodul, který obsahuje unikátní fotovýbavu. Zde najdeme 10-kanálový multispektrální senzor, 13-megapixelový ultraširokouhlý snímač, laserové ostření, senzor okolního světla, 50-megapixelový hlavní foťák s proměnou clonou a 64-megapixelový teleobjektiv. Právě hlavní snímač je naprostým unikátem, neboť na trhu žádný jiný telefon s variabilní clonou v takto velkém rozsahu nenajdete. Výrobce se však nezaměřil pouze na design a fotovýbavu, ale taky na odolnost, kterou zajišťuje certifikace IP68. Nově s testem ponoření do vody až do hloubky 6 metrů po dobu 30 minut. Velkou předností je rovněž nasazení spolehlivé čtečky otisků prstů v kombinaci s rychlým 3D rozpoznáváním obliče, které vás pozná klidně i ve tmě. Z další výbavy stojí za zmínku super výkonný procesor Snapdragon 8 plus generace 1, rychlé drátové i bezdrátové nabíjení, ale také kvalitní repráky. Zájemce by mohla oslovit rovněž dlouhá výdrž na jedno nabití. Kvůli sankcím však musíte počítat s absencí 5G připojení a dostat do telefonu Google služby taky může být trochu oříšek. Galaxy Z Fold 4 je v současnosti nejdražším a nutno podotknout, že taky nejlépe vybaveným ohebným smartphonem, který osloví technologické načence, třeba i inovativní selfie kamerou skrytou v displeji. Vnitřní zobrazovací panel, který kryje ultratenké sklo, je navíc nově schopný měnit obnovací frekvenci rozsahu 1 až 120 Hz, což je lepší výsledek než v minulé generaci. Je již tradicí, že nejnovější ohebné smartfony od Samsungu jsou vybaveny rovněž tím nejlepším procesorem z dílny Qualcommu. V tomto případě Snapdragonem 8 Plus generace 1, který má výkonu na několik let dopředu. Kapacita baterie se zastavila na hodnotě 4400 mAh s podporou 25W drátového nabíjení i bezdrátové alternativy o výkonu 11W. Za zmínku stojí rovněž povedená fotovýbava, která je schodná se základními modely řady Galaxy S20 2. Nechybí podpora režimu Dex či Android 12 L, upravený speciálně pro velké a ohebné displeje. Sony Xperia 5 IV představuje ideální kompromis mezi rozměry a výbavou, která je de facto shodná s modelem Xperia 1 IV. Zájemci se tak například mohou těšit na povedený 120 Hz OLED display bez jakéhokoliv výřezu či průstřelu díky implementaci klasických, i když tenkých rámečků. Ty v sobě taky ukrývají vylepšené hlasité repráky a rovněž 12 megapixelovou selfie kameru. Čtečka otisků prstů se přitom stále nachází na pravém boku, je rychlá a přesná a ve výbavě najdeme i pro Sony typický 3,5 mm jack. Velkou novinkou u Xperia 5 je nasazení podpory bezdrátového nabíjení, které zde dříve v zásadně chybělo. V kombinaci s baterií o kapacitě 5000 mAh je pak zajištěna kromě komfortního nabíjení taky velmi dlouhá výdrž na jedno nabití. Smartphone je vybaven celkem čtyřmi foťáky, všemi o schodném rozlišení 12 megapixelů. Tři z nich jsou pak zcela identické s těmi u Xperia 1 4. Jediné změny se dočkal teleobjektiv, který má s ohniskem 60 mm slušný 2,5 násobný zoom. Škoda je jen menšího úložiště o velikosti pouhých 128 GB. Na druhou stranu je možné jej rozšířit o paměťové karty díky microSD slotu. A to jsou všechny telefony z našeho výběru. Pokud vás napadá nějaký další kousek, určitě nám dejte vědět do komentářů. O všech těchto telefonech pak zjistíte více informací na odkazu, který máte v popisu videa. A já se na vás budu těšit u dalšího výběru.